Takže ahoj, já vítám všechny milovníky her a hraní samotného a všechny velice údatné bojovníky, kteří dospěli až do třetího partu téhle odpočinkové série. Já se tradičně napiju a můžeme pokračovat dál, už jsme se minulým díle jsme se dostali, nacházíme se tady, tohle mapa, a minulým díle jsme se dostali konečně, máme možnost vstoupit do toho města tady, díky naší autoritě. Promiňte pane, vy jste tu nový. Za pár drobných vám povím o tomto městě vše, co budete chtít. Chlapec si všiml, že jsem cizinec a rád by si vydělal nějaké drobné výměnou za užitečné informace. Dobře tedy, zeptám se ho, co ví o pirátech. Piráti? Ach ano, znám mnoho pirátů. Chlapec se dušuje, že zná piráty. Kdo ví, jestli je to pravda, nebo si vymýšlí, aby ze mě vytáhl peníze. A tak 10 korun. Zlatých. Tam dole na molu sedí vousatý muž a je to pirát. Velmi nebezpečný pirát. Kde pak seš ty? Tady sedí asi. Tak si to pokecáme. Oslovil jsem vousatého muže, který je údajně pirát. Po krátkém rozhovoru se však ukázalo, že to není pravda. Teď si ten čestný muž myslí, že ho pomlouvám. Tušil jsem, že si ten chlapec jen vymýšlí. Musím najít jiný zdroj informací, například místní krčmu. To je hajzl malej. Přišel jsem o 10 zlatých. Tady je tuhle. To nejde klikat. Tady se pluje, to jde vzít. Tady jsou hobičky. Tak. Poberu tady zatím jako co jde pobrat. Tady je nějaký vchod nikam, kam si. Do místní kanalizace, bokám. Máme tady hady. Potřebuju štít ještě teda na to. Jinak vlastně... je to vzít, nejde. Jinak ty soubojové systémy prostě, to je automaticky, to je klikačka, tady prostě vám jenom ukáže, co potřebujete k tomu, abyste ho porazili. Když ty předměty seženete, tak už se prostě dostanete dál. Ale říkám, je to velice příjemná oddychová záležitost a já jsem po prvním díle byl docela příjemně překvapený a nadšený, když se to pak může stát trošku repetitivní. Určitě ta znovuhratelnost je tam minimální, ale jako je to příjemný, já jsem to teďka vlastně na Steam koupil za 75 centů. Nebo prostě za skoro za euro. Takže kolik je euro? 20? 25? Myslím si, že docela v pohodě investice. Poberem to tady. Tam leží bedna jde vzít. Nejde? Docela mate potom, no. Tady jsou houbičky. Bohaté dámě spadl vějíř do kanálu. Velmi se na sebe zlobí, protože to byl drahý vějíř vyrobený dle nejnovější módy. Hehe, to je blbá. Jedinej kanál na náměstí. Dobře, tady ještě jeden. Tady ještě další, no dobře, tak mlčím. Král. Tady se dá nakopat zboží, abych si koupil určitě tohle, abych mohl sbírat nějaký ty bylinky sem tam. Divný je, že košíky potom získám zpět, třeba když se za ně chci vysvět, jo vlastně to nic, dobrý. To byl jenom můj myšlenkový pochod, který měl zůstat v hlavě. Tak, to je obchod, tady jsme byli, počkej. Lano, louče, nic co bych potřeboval, potřebuji štít, jo. Tady to nářadí můžu prodat, takže já prodám jedno tohle a jedno tohle. Tady můžu prodat zase jiné věci, našel jsem nějaké oblečení, já se zatím nechám. Hoho, můžeme si koupit pivko. Co je tady? Za jeden sud a to, jo dobrý, to až budu potřebovat pomocí, až dostanu nějaký úkol, že mám prostě přinést vodu v sudu nebo tak. Teď to brát nebudu. Ani se tím nebudu zaobírat. Tady se můžu vyspat. Za 20 zlata. A jsem zvědavý, kolik mi to přidá. Jo? Já to investuji tu 20 a měl by mi to přidat aspoň 15, ne?
20, no tak to už je lepší. Tak. Je tady fakt jako moře věcí, kde prostě můžu prodávat různé alternativy. V tomhle bych možná hledal trošku jakože to, blbost. Že občas zapomenete, kde se dá koupit daná věc a musíte přes ty obchodníky všechny proklikávat. Tak, tady jsem ještě neklik. Vajíčka budu sbírat taky ještě. Stejně jako v prvním díle, no tam jsem sbíral taky vejce. Jo, počkej, tady jsem byl, takže já jsem ještě nebyl tady. To je celá rozlehlý město teda jako. A utíkej, kdo můžeš! Jsou tu zombie, na hřbitově jsou zombie! Left 4 dead. Potřebuji palcát, nemám palcát. Nemám nic, já vůbec se nejsem vybavený ničím, tyjo. Ani blbý košíky už nemám. Měl bych si je nakoupit. Obchodníkovi se rozbil vůz. Hledá někoho zručného, kdo by to zvládl. Počkej, co potřebuju? Potřebuju prkna, to nevím, ale tohle jsem našel v obchodě. Hřebíky, vím. Na lavičce u kostela sedí mladá žena. Jmenuje se Felicie. Škoda. Všiml jsem si, že pláče, tak jsem se s ní dal do řeči. Začala mi vyprávět o svém trápení. Udělala jsem velkou chybu a teď trpím kvůli lásce. Felicie, škoda, se zamilovala do mládence jménem Earl. Earl Grey, který bydlí u východní brány. On je z bohaté rodiny, kdežto Felicie, škoda, je obyčejná. Služebná. Lhala jsem mu, oblékala jsem si šaty své paní, abych byla krásnější. Earl Grey si myslel, že Felicie, škoda, je z bohaté rodiny a když si navzájem padli do oka, začali se scházet. Jejich vztah přerostl do velké lásky, přičemž Earl Grey vůbec netušil, že Felicie, škodovka, je jen služebná. Nasadím boty, že ten Earl bude zase nějaký pohůnek, nějaký poskok. Chtěla jsem mu to říct, ale velmi jsem se bála, že ho ztratím. Jednoho dne jí Earl spatřil v šatech služebné, jak uklízí před domem své paní. Dozvěděl se pravdu o jejím původu a velmi se rozlobil. Zřejmě si myslel, že Felice se za něj chtěla vdát kvůli jeho bohatství. Od té doby se na mě ani nepodívá, ale já ho opravdu miluju. Skutečně smutný příběh. Možná bych mohl najít toho Earla a promluvit se s ním. Vítej, chlapče. Přišel ses pomodlit? Na tváři kněze jde vidět, že ho něco velmi trápí. Zeptám se ho, co se mu stalo. Já si připadám jak nějaký chodící psycholog tady. Bo já nevím, no. Všem pomáhat, všem. Řešit vše, jak vrba, prostě řešit všechny problémy. Tak jo, je to adventurka taková, trošku, teď se to nesmí přečíst. Kněz mi řekl, že nekromant vytváří zombie, které už obsadili celé katakomby. Situace začíná být neúnosná. Musím toho nekromanta zastavit. Obávám se, že sám to nedokážu. Nemůžu jen tak přihlížet řádění nekromanta. Zkusím knězi pomoci. Aha. 100 zkušeností nebo 100 toho, jo. Tady, to je dobré vědět, že tady je. Obchodník s deštěm. Tak, jdeme pryč. Milodár. Další milodár. Já jsem takový milostivý, tyjo. Těch zombíci hučí, ne? Tady mám poklad, houby. Našli jsme houby. Šutry. Další houby. Jak říkám, v těch bednách, občas nebo v sudech prostě, který se tady válí, ne všechny jdou vzít. Ale většinou jsou odlehlí. Ty, co jdou vzít, co měli odlehlí, nejsou jakoby u domu. A můžete tam právě najít různý, a je prostě důležitý předmět k tomu, abych, třeba bych tam našel tady toho, ten palcát, jo, příklad. Takže je třeba to prozkoumávat všechno. Tak,
To ženskou tady zatím sežerou, než já si půjdu koupit palcát, jo. Teď můžeme jít do dalšího baráku. Hej, ty! Tady nemáš co dělat. Asi jsem opravdu neměl nést do toho sklepa. Ušletný pohled prozradí, že tu mají skrýš pašeráci. Počkej, o tobě už jsem slyšela, možná nám budeš v něčem užitečný. Žena, která se představila jako Hope, nemocnice Chicago, je zřejmě vůdkyní celé bandy. Nevím, jestli jí můžu věřit, ale když už tu jsem, vyslechnu si, co ode mě chce. Takže já se vkradu prostě do baráku, slezu tam prostě z přízemí rovnou do sklepa. A pak bych si ji nechtěl ještě vyslechnout. Zombie určitě si o nich slyšel, jsou jich plné stoky. Pašeráci nemůžou provádět své aktivity, když jsou stoky zamořené zombíjími. Ty vole, tak to je hustý. Teď bych to chtěl třeba nějak upravit. Ale jak byste to vlastně zkomolili, je to správně? Jeden zombík, jedna zombie, více zombií, zombie. Ty vole, to je hustý. Ta čeština je velice zajímavá. Zombíjemi, zombáky, zumba. Jdeme dál, do toho se začínám zamotávat, ale to je hustý toto. Sami si s těmito nemrtvými příšerami nedokážou poradit. Prosím, pomoz nám, štědře se ti odměníme. Hope mě prosí, abych vyčistil stoky od zombií. To mě bude zase celý večer lámat v hlavě. Mám pomáhat pašerákům nebo ne? Možná bych je neměl odsuzovat. Možná si opravdu zaslouží mou pomoc. No, vzhledem k tomu, že jsem stoupil do města a obral mě o 10 zlatých na nějaký haran, který si vymyslel. Nějakou historku. Tak proč bych neměl věřit pašerákům? Když už jsem... Když už jsem se nechal napálit od 10letého kluka. Markův bratr se nevrátil z poslední akce, kdy pašoval zboží přes stoky. Mark se obává, že na jeho bratra mohli zautočit zombie. To je strašně moc úkolů. A já jako první bych chtěl asi zautočit na ten hřbitov tady. Co to je? Co jsem sebral? Ale jsem něco našel. To je šála nějaká. Šátek. Určitě nějaká postava ztratila šátek a já ho našel. Juhu. Tyjo, to je rozlehlý to město, jako kráva. Ale pěkně maják. Ten rozbitý most. Bedinka? Nejde vzít? Tak ne. Houbičky ale jdou vzít. Když už nic s něma, tak se dají prodat, takže... To je ten haran, co měl krat. Tak ne. Chlapec pasoucí krávu potřebuje čerstvou slámu. Čerstvá sláma byla až vpředu. Já to tady zatím proklíkám, co tady ještě bude. Žena jménem Alba se bojí o svého manžela. Před časem se vydala na zakázané pobřeží, hledat vzácné mušle a dosud se nevrátil. V chudínské čtvrti se potulil mnoho dělníků hledajících práci. Já dělníky nepotřebuji, já potřebuji bojovníky na toho aligátora vpředu. U městské brání žebrá starší žena. Je to smutné, tak ti dáme najíst. Děkuji ti, chlapče. Budu se za tebe modlit. Já můžu vylíst ještě ven, jo, druhou branou. Jo. To je hrozné, já už to dál nevydržím. Na lavičce před domem sedí zoufalá žena a stěžuje si na hrůzostrašné zvuky vycházející z majáku. To strašlivé kvílení, každou noc to slyším. Opravit most, takže kamení, mám jedna, tak to vím, že jsem jeden našel. Prkna, pořezivo. Dělníky koupím tady, takže potřebuji někde prkna, ale ty prkna už jsem potřeboval do nějakého úkolu předtím. Tady, jakože v centru. Tak jdeme se ještě podívat ven. Kam tohle vede? Ježiš, to je fakt jako... Teď mě to drží furt ty jedny lokality a teď prostě ti to otevře naraz celou mapu. Hřebíky, super, nemusím je kupovat, sud. Houbičky, tady taky. Jsem zkušený houbař, to víte. Jak jednou splníte achievement, tak jste zkušený houbař, to už na tom nic nezměníte.
Tak, můžu bojovat s vlkem. To na každého protivníka potřebuji jenom zbraň, tady zase potřebuju dýku. Pátrač, není 25 ztracených beren, máme další achievement. Jinak můžeme se podívat tady, jak jsme pokročili. Našli jsme 80 hřibů, nasbírali 50 ztracených sudů a beden. Tady máme vstup do města. Ty achievementy bych si potom prošel úplně na konci hry asi. Dáme další milodár. My jsme teď již hodní. Dáme další milodár. To je polívka. Krabí dokonce, tyjo. Tyjo, ale když se tak zamyslím, tak já už jsem dlouho nebyl spát. Kolik mám bodů? 25. Lovec Humbert chtěl svému synovi ukázat, jak hledat ptačí vajíčka, ale ten se mezi tím někde zatoulal. Je to velmi zvědavý chlapec. Humbert mě požádal, abych mu jeho syna přivedl zpátky. Tyjo, jak tady v tom městě a přilehlých vesnicích a hradeb prostě ty děcka vychovávají, tyjo, ty se furt někde prostě po skalách skáčou. Furt se někde ztrácijou, tyjo. Jdeme dolů. Houbičky. Tady je haďák. Něco jako Snake, Snakes. Žádného Snakes neznám. Ten barák prostě uděláme. Jako ale nepamatuju si, že by mě v jedničce to pustilo přes tolik obrazovek. To většinou se zkysly vždycky třeba na 3-4 obrazovkách. A až potom jste prostě postupovali dál, teďka je to takový víc rozsáhlejší mi přijde. Tady všechno musím pozbírat pro mě. Víte mamon, ten prostě všechno moje, tady je ve vodě sud. Sud, to byl nějaký špinavý sud. Olej, aha. Šup. Budíce se zlomilo, no. To je právě ten případ. A vím, že v jedničce se dalo rybaři třeba na jednom místě 6x, jo. Což bylo celá potom i repetitivně nudný. Tady to ošefovali, že to je hnedka pryč ta možnost. Potřebuju štít. Štít, štít, štít. Tady mám houby. Co mi řekneš ty? Mladý dobrodruh ztratil svou šavli, když zkoumal nedaleké ruiny. Bez šavle nemá odvahu se vrátit. Tak já mu dám tu svou, protože jsem hodnej, že jo? Víte co? Dobrodruh mě nakonec přesvědčil, že bude bezpečnější putovat spolu. Aha, teď mám s sebou tu přítel. Mám s sebou přítele, takže bacha na mě. Já jsem myslel, že mám u sebe kouli u nohy, ale třeba bude k něčemu platný. Nemám, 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 takže tady to zatím sbírat nemůžu. A co jsem chtěl já udělat je... Počkej, tady jsem ještě nebyl. Tyjo, to je velký. To je obrovský rozlehlý. Já jsem se chtěl, já se budu pojít pak do krámu na ty. Na zbraně, který bych si mohl koupit eventuálně. Hej, ty! Vypadáš jako šikovný chlapec. Nechceš se přiučit umění lovu? O, nechci, děkuji. Jsem chudý, jsem sláb, nemocen. Sekirka. Houbičky, houbičky. Dřevorubec potřebuje pomoc, tak opět budeme pomáhat. Budeme rubat. Dalo to docela zabrat, při práci jsem si dokonce zničil moji pilku. Naštěstí mi dřevorubec slíbil, že škodu nahradí. Tak jsem dostal nějaký to team money. Co mi nabídneš ty surové dřevo, to já nepotřebuju. Ale potřeboval bych řezivo, tak to je šikovně udělaný, takže já si koupím tohle. Vlezu semka, tady si to pořežu. Budu potřebovat tak 3. Mám zatím jenom 2, takže budu potřebovat tak 3. A to z prostýho důvodu, protože tam jsem v tom úkolu někde viděl, že jsem potřeboval 1 a tady do toho na stavbu toho mostu u majáku jsem potřeboval prkna 2.
Před časem zloděj ukradl dřevorubci zlatý medail. Byla to jediná vzpomínka na jeho zesnulou manželku. Chudák už se vzdal naděje, že ho ještě nikdy najde. Takže budeme hledat potom medailonek. To bude nějaký mikro, to bude nějaká soustava dvou mikropixelů. Dva dělníky, pilu a cesy. To si myslím, že tohle... Předák by rád zvýšil produkci na pile přidáním další linky. To nebyl problém, tyhle věci se dají sehnat už teď. Všechny. Tak, já to tady ještě okoukám. Myslím si, že je to všechno. Kdybych byl harantem, který se někde potuluje, kde bych byl? Měli bychom najít toho syna. Nebo respektive se po něm dívat někde po skalách. Po Blbounovi, tady tohohle syna. Tak, tady, a to je zase. Tak. To nic. Žoldnéři jsou ochotní bojovat pro každého, kdo je zaplatí. Minus 100, ty vole. Já jich potřeboval 2 na toho krokodýla potom. Takže už vím, kde jsou. Uhlí. Nemám. Na milodary taky nemám. Půjdeme tudy. Tak co to tady bylo? Ještě 2 ty kameny. Aha. A jinak lana a dělníci se dají koupit, takže... V tom nevidíme problém. Problém vidím v tom, že už se to začíná být velice rozlehlý. Takže třeba tady, když budu chtít bojovat zhadem, potřebuji štít a šavly. Šavly jsem rozdal. Já se vrátím na začátek. Tam byl totiž něco, kde se... Počkej, na zombíky potřebuju palcát. Obchodníkovi se rozbil vůz, hledá někoho zručného. A já už jsem všechno našel, takže tady máš prkenice, hřeby a můj čas. Hotovo. Tak. Díka. Počkej, já teda si půjdu najmout ty borce. To je dobrý, že teďka vlastně, nevím, nejsem si jistý, jestli to, jo, v jedničce to asi bylo taky. Že můžu rovno takhle cestat po mapě. A ty jsou tady. Já bych si zaplatil jednoho, zatím. Tak, a NDPG. Tak. Ale ještě bych chtěl teda štít a palcát. V tom starém majáku straší, já to si nevím. Měl bys tím něco udělat, tak mi dej lidi, dejte mi lidi, já to udělám. Palcát. Dobře, zkusím jde koupit palcát, tady je zase nějaký úkol. Jo, vystrašená žena utekla ze hřbitova tak rychle, že přitom ztratila šátek a já ho našel. 40 zlatých, to je hodně dobrá odměna. Ale já musím jít opět zpět a podívat se po krámech. Jestli tady někde nejde koupit palcát. Tento host vypadá, že by prohodil pár slov, pokud mu zaplatím jednu rundu. Tak jo. Tak povídej. Se děkuji, kamaráde. Sni si ke mně, popijeme spolu. Jak jsme tam tak seděli a popíjeli rum, nenápadně jsem přešel na téma pirátů. Kamaráde, můj věc, že před tebou sedí pravý nefalšovaný pirát. I když jen bývalý. Co se člověk nedozví v hospodě, že by tento zjevně podnapilý chlápek byl opravdu pirát, nechám ho, ať mi o sobě řekne víc. Bylo to už dávno ještě předtím, než se byl pirát Černá růže. O Černé růži jsem už slyšel, zdá se, že ten chlápek přece jen ví, o čem mluví. Musím koupit další rundu, ať mi o tom řekne víc. Kradu nebo co? Mám se vyspat za zlatý. No, tím si úplně nejsem jistý. Tak. Palcáty, tady samý nářadí, žádný zbrojíření. Před časem zloději ukradli měšťanovi z domu stříbrný kalich, velmi rád by ho získal zpět. To je brutální, těch úkolů nabývá. Kukařka očekává zásilku ryb od rybáře Arsia. Už má zpoždění.
Rada, měl bys si koupit rum a ukrčmářky. Potřebuju dva. Ukrčmářka? Tak, povídej. Dobře, kamaráde, jen si dejme, dokud na ochutná. Proseděli jsme v krčmě skoro až do rána. Nevím, z čeho mě víc bolí hlava, jestli z rumu nebo z vyprávění bývalého piráta. Dozvěděl jsem se pár užitečných informací. Kdysi se piráti drželi v ústraní a příležitostně rabovali. Situace se úplně změnila, když se objevil mladý pirát přezdívaný Černá růže. Podařilo se mu sjednotit všechny piráty, byl velmi oblíbený i mezi obyčejnými lidmi, protože jim dával část nalopených věcí. Je pirátský Robin Hood, koukám. Brzy se však Černá růže náhle změnil a všude začal rozsévat teror. Byl jakoby posednutý nějakým zlem. Mnozí piráti ho tedy opustili, zůstali s ním jen ti nejzákeřnější. Říkám ti, kamaráde, drž se od nich co nejdál, jsou horší než sám ďábel. Kéž bych si mohl dovolit držet se dál od pirátů, já ale musím zachránit svou sestru. Měl bych už jít, chlápek od vedlejšího stolu na mě divně hledí, asi mě sleduje. Počkej, prosím tě, nechoď pryč. Chci si s tebou popovídat. Chlapík, který mě už delší dobu pozoroval, si chtěl popovídat. Ho, gej! Doufám, že nebudu mít problémy za ty slova o pirátech. Neboj se, jsem přítel, nabízím ti pomoc. Vyslechl jsem si, co po mně chlápek chce. On je obětí pirátského řádění. Přišel přitom o svou ženu a děti. Opravdu velmi, ale velmi smutný příběh. Jestli pronásleduješ piráty, můžeš počítat s mou pomocí. A už mám dva kamoše. Měli bychom se přeplavit do osady. Trecila. Můj nový přítel má dobrý nápad. Musíme jít do přístavu a zjistit, jak se dá přeplavit do té osady Trecila. A já se na to napiju. Tak, jdem pokračovat v hledání palcátu. Kdybych našel ten kalich, to by taky nebylo špatný. Kdybych našel toho ztraceného syna, to by taky nebylo špatný. A mnoho dalších úkolů vedlejších, které bych splnil, by taky nebylo špatný. Ale jdeme zpátky teďka. Počkej, takže ty prodáváš co? Všelaký bordel. Zeptal jsem se správce, jak se můžeme dostat do osady. Pověděl mi, že v této chvíli to není možné. Piráti totiž zničili všechny královské a obchodní lodě. Bohužel ostrovy jsou odříznuty od pevniny. Jo. Správce přístavu mi však bokem naznačil, že přece neexistuje možnost, jak se tam doplavit. Podrobnosti mi prý poví, až mu zaplatím. Jo, ty hajzle. Už tehdy věděli, že nejdražší věci na světě jsou informace. Tak, pojďme se semka, co je tady nového. Potřebuji ten štít a šavli, no. Šavli jsem rozdal, idiot. Tady nic, tak jdem zpátky ještě. Co mě otravuješ? Nech mě na pokoji. Harry je očividně velmi rozlobený, svoji zlost si vybíjí na každém, koho potká. Takto se chudák utrápí. Měl bych si s ním promluvit o Felis. Cože, ty znáš tu lhářku? Nechci o ní už víc slyšet. Harold je velmi tvrdohlavý, jeho láska se změnila na nenávist. Chce, aby mu Felis vrátila jeho prsten. Tak skočíme za Felis, teda ještě. Ukončit ty VKVčka. Kde ona se válela? Tady nikde nejde, ne? No takhle. Kde ona se ta Felis povalovala? Jo, tady. Mám pro Felisi smutnou zprávu. Erla se mi nepodařilo přesvědčit. Dokonce chce vrátit prsten, který dal. Ale já ten prsten nemám, ztratila jsem ho při práci. Už jen toto chybělo. Ztratila prsten. Až se to Erl dozví, pomyslí si, že Felis prsten prodala, aby na tom vydělala. Prosím, pomoz mi a najdi ten prsten. Nebude to lehké najít prsten. Protože ta kráva neví, kde ho ztratila. Když ho měla naposledy na sobě, zametala cestu před domem naproti kostelu. Naproti kostelu před domem.
To je kostel, ne? To není kostel, ne? Naproti kostelu před domem. Takže by se tam šla ta kráva aspoň podívat, abych tady nemusel lítat zase po troble. Pobouchané. A teď je holka. Měl bych si zase nakoupit košíky, tyjo. Takže. Tady jsou lovci, tady jsou veškeré lovecké záležitosti. Jako luky, šípy. Tady jsou dřevorubci. Dřevo. Ztracený medailon. Ale já bych chtěl prostě už se probojovat skrz třeba ty krokodýly, nebo to počkej, kolik mám zlata. 42, to je to, já bych šel... Jo, potřebuji 100. Ale stejně potom potřebuji ještě nějakou zbroj, ne? Já už si nepamatuju, co ten krokodýl, co jsme tam potřebovali. Tady potřebujeme šavly. Šavly nemáme, šavly jsme nikdy neviděli. Já se vrátím úplně na samotný začátek. Jo, prsten bude. Ale my nebudem. Tady byli ti bubáci a strmaní. Počkej, když jdu tady a tu mám, to je stejný. Je divný, ne? Přestávám orientovat v té mapě. No, když jsem vlastně můžu dostat přes mapu na začátek, tak tam vlezem tudy. Kamaráde můj, už tu nechci sedět jako takový ubožák. Kapitán Damian potřebuje nějaké slušné oblečení, ty jsem už našel, tak mu předám. Obleč se. Damian si oblékl šaty, které jsem mu přinesl, hned je z něj nový člověk a mám dalšího kamoša. Takže už mám 3 přátele. To je sbírám jako na Facebooku, ne? Tak. Tady nic. Evidentně. Tý jeskyně ten krokodýl, nebo aligátor, chcete-li. Jo, ty nápoje ty se dají získat, ale já potřebuju kopii a 3 ty, takže 300 mě budou stát. Doufám, že ten... To lovení toho krokodýla za to bude stát, jako. My se vyspíme. Když jdem okolo. Košíky. Jo, prut bych si mohl koupit. Už se mi zlomilo. No. Já bych to putování za dalšími úkoly nechal zase na příště. Aby ty party nebyly až tak příliš dlouhé. Takže jo, já se s vámi loučím. Tady u mlýna krásně, jak se točí. Mějte se hezky. A u dalšího partíku se uvidíme příště. Takže čau.